Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama hrdiny, který svůj život obětoval v boji proti fašistům. Krimi o záhadné vraždě v nemocničním prostředí. Nebo drama o tom, že s lidskými city si nemá nikdo pohrávat. Zajtra bude neskoro, znamení raka a nebo experiment. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.